Spokojený s výsledkama, já myslím, že musíme být spokojení. Vůbec jsme nevěděli, co od toho máme očekávat. Nevěděli jsme v řadě těch sportů, jaká bude nakonec konkurence a podobně. Ten odhad, řekněme medailí, ale opravdu to byl jenom odhad, byl někde na té hranici třeba od 7 do 12 medailí. Víme všichni, že tady byly možnosti na to získat ještě další medaile a třeba se to o kousky nepovedlo. Ale myslím, že můžeme jet domů se vtečenou hlavou. Škoda, že teda se nám nepovedla v nějakém tom sportu ta zlatka, no, to by bylo ještě lepší. I řekněme v těch soutěžích, kde národní, nebo ty mezinárodní federace to nepojaly jako top, tak máme nějaké ty úspěchy, kousek medailím, veme si plavce juniory, ty si myslím taky jako nesklamali, měli řadu finálových umístění. Ty plavce to muselo být neuvěřitelný, když v juniorském věku se dostanou na akci tohoto formátu. A já myslím, že jsou z toho nadšený. Jo. Já si nedokážu představit, jak bych se cítil, kdyby v juniorech mi dali možnost jet prostě na v podstatě olympiádu. Jo. Já myslím, že jsou nadšený, užili si to, i když teda přece jenom u těch plavců je to tak, že od rána do večera byli v bazénu a makali, takže dneska tam tak jako různě chodili po vesnici a konečně si to asi užívali pořádně, protože měli volno. To nebude tak stejně, protože teď viděli, jaký obrovský úspěch ta akce měla. Věřím tomu, že příště už přehodnotí situaci a bude to top soutěž. Musím říct, že Azerbajdžán se zhostil těch her jako naprosto skvěle. Oni vsadili na jistotu. Vlastně vzali sem tým z Londýna, kde byly hry perfektně připravený a za relativně krátkou dobu, protože na to neměli tolik času jako při olympijských hrách, dokázali uspořádat neuvěřitelné soutěže, neuvěřitelnou atmosféru, krásnou olympijskou vesnici. Bohužel samozřejmě pro nás bylo asi hezčí a jednodušší hlavně, kdybychom měli takovéto hry někde v okolních zemích nebo u nás, ale všichni víme, že ekonomicky je to velice náročná akce, takže hold prostě se toho zhostí země, kde na to finančně mají ty prostředky. Vezli jsme sem, řekl bych, veliký medicínský tým, takže z hlediska hlavně fyzioterapie a samozřejmě medicínského zajištění to tady bylo, myslím si, na vysoké úrovni a prostě měli tady, ten tým tady měl dost práce a doufám, že to hlavně ocenili sportovci potom při těch soutěžích. No. To je, řekněme, i jeden z cílů, například ne konkrétně tady na evropských hrách, ale třeba na evropských olympijských festivalech mládeže, kde se snažíme jim ten servis udělat podobný a veškeré ty věci okolo, tak jako to je v uvozovkách velké olympiádě, aby se ty lidi naučili se pracovat profesionálně, aby viděli, že prostě ten servis je důležitý a že se například o svoje tělo musí starat. Zrovna třeba konkrétně, když jsme se bavili před chvílí o těch plavcích, tak je úplně neuvěřitelný přesně. Prostě jsou mladí, používají sociální sítě na takovou tu, řekl bych, úplně primární komunikaci, což nevím, jestli je vždycky dobrý, no ale budíš z hlediska toho sportu, je to super. A ne, já myslím, že velikým způsobem to zpropaguje vůbec celou tu akci a i náš tým, protože to vidíme, jak v Čechách prostě si to čtou, nebo čte obrovské množství lidí a je to super, jo, je to skvělý. Já teda, jak jsem řekl, no, já na to úplně ty sociální sítě nejsem, ale vidím to u těch mladých, prostě jak jedou furt a ty informace mají a i rodiče se do toho zapojují a všechno a to je skvělý. No.